Vítám vás na kanálu Cesta hráče u dalšího Bloomberg draftu. Pořád ještě se edice bude chvíli draftovat, tak si rád zahraju. Hnedka se na to vrhnu a ještě než vemu první pick, tak vás pozvu ke sledování tohoto kanálu, pokud ještě nemáte odběr, protože se tady dozvíte plno věcí k limited, který můžete využít při svých vlastních draftech na aréně nebo při sealdecku. Tady z toho boostru je nejlepší karta ten Intrepid Rabbit, pokud bych šel do nějaký šířky, anebo je tady Into the Floodmaw, který vezmu, protože mám hodně rád modrou, lidi se stále nenaučili draftovat. Myslím si, že obejde jedna tady z těch tří červených karet, nebo tady to, ten Dazzling Denial, takže skvělý základ do modro-červený, kde tady z toho boostru budu mít dvě karty. Tady to ráro je určitě taky dobrý. Vždycky to hrajete s tím giftem, na to je potřeba pamatovat, abyste si mohli zahrát tu nejlepší soupeřovou kartu, ale tady je to Floodmaw, který je nejpodstatnější karta do modro-červený, nebo jedna z těch nejdůležitějších, protože potřebujete rychlej removal, protože dost času a many strávíte tím, že lížete karty. A tady to vám vrací to tempo. Navíc je to levný instant, který dostanete do hrobu, může vám to zlevnit třeba tady toho krabíka, který ho vezmu. Zase z tohohle boostru může obejít ten Denial, může obejít Playful Show, i když tomu moc šancí nedávám, může obejít i to duo. Všechno tohle by šlo zahrát v červený, v modro-červený. Případně může obejít tady to do černo-modrý, kde se to někdy zahrát dá. Tady ten mi nepřijde moc dobrý v ničem teda, ale taky když potřebujete nějaký myši nebo prostě nějakou výplň na dvoumanovém slotu, tak se to dá. Jako v modro-červený určitě ne, v modro-černý jo. Jinak tady z těch karet ten Slinger jako moc dobrý není. To už bych radši vzal tohle, protože tady dost věcí, které ti můžete sestřelit a vyměnit tohle za reálnou kartu, která není třeba token, ať už z Offspringu nebo normální 1-1 králík třeba. Jsou tam dobrý bytosti, na který tady to funguje. Ale tady beru krabíka a mám dobře našláplo do modro-červený, kde samozřejmě tady vemu Stormcatch Mentora. Jako pokud je ta modro-červená nějakým způsobem otevřená, nebo modro-černá, tak teď je za mě úplně ideální čas to draftovat. Protože lidi stále nepochopili nebo nenaučili se tu modro-červenou draftovat. Nebo respektive modro-černou. Tady je skvělý ten takeout do trž, který teda určitě neobejde, ale určitě je taky jedna z těch zásadních karet do tohohle balíku. Ale vemu toho mentora, i když u něj je šance, že by mohl obejít, ale tím, že tady ten booster už pak tam nemá moc dobrých karet. Hratelně tady z toho tohle, takže to myslím, že by neobešlo toho mentora, aby někdo prostě sesvačil, protože bude částečně v modrý nebo v červený. Tak ho tady vemu, je to jedna z nejlepších karet v tom modro-červeném archetypu. Tady chodí nějaký karty do jiných balíků, jako skvělý Vine Reap Mentor na čtvrtý pick. To bude mít někdo radost, až mu ho pošlu na pátý. Protože tady tu černo-zelenou brát nebudu, budu pokračovat v modro-červený. Budu se snažit to tady vyfiltrovat, aby mi do toho nikdo další nevlezl. Nejlíp hratelný v tom je ten Tempest Angler, i když jsem nejradši, když ho v balíku mít nemusím, ale pokud bych tam měl třeba dvakrát čorap a neměl dostatek dvoumanových bytostí, tak se tady to určitě zahrát dá. Ten Pond Prophet za mě dobrý jenom v žábách, případně v nějaký černozelený, v modrých balíkách mi moc smyslu nedává. Stejně tak tady ta žába a tady to je vyloženě do žab, ten talent, nebo ta klása, takže tady není moc o čem. To jo, v tomhle boostru se plno modrých červených karet. Ten Storm Spitter, i když je to mythic, tak v limited dobrý není. Protože prostě je to čtyřmanovka, která jezdí za jedna. Když zahrajete instant tak, nebo sorcery, tak si sice vyrobíte kopii, takže už jedete za dva, když zahrajete první. Když zahrajete druhý, tak každá, tak i ta kopie vyrobí, takže jedete za čtyři. Takže má takový narůstající prowess, ale k tomu, aby to fakt fungovalo, tak to musí být ta konstelace taková, že v jednom kole zahrajete aspoň tři instanty sorcery a pak tady to bude teprve něco dělat, jinak ta karta dobrá není. Určitě lepší je ten Wildfire Howl s tím, že v té modro-červené je to tady v tom best of one úplně skvělá karta, kterou rádi hrajete v základu a většinou jsou ty situace takové, že vám to nic nepoklidí, i když ty vaše bytosti jsou 1-1, tak tím, že mají prowess, tak k tomu zahrajete nějaký další spell za manu nebo za dvě a soupeři poklidíte stůl, vám tam všechno zůstane.
nebo poklidíte mu část toho a vy nepřijdete o žádnou bytost. Tady Otrball Antics, další skvělá dvoumanová vidra. V té modro-červený je potíž v tom, že jediný bytosti, které chcete hrát, tak jsou uncommonový a rárový. A ty commonový prostě dobrý nejsou, i když je tam třeba ten Tempest Angler, který vypadá, jakože je dobrý, že vás odměňuje za to, že hrajete spely, tak prostě je to za 3 many 2-2. Víc k tomu si dodávat nemusím. Jsem rád, že přišel Shorab. Je to jedna ze skvělých věcí, jak zase tu hru otáčet ve svůj prospěch, kdy zahrajete nějakou bytost, který se soupeř chce zbavit a za jednu modrou vlastně zrušíte soupeřův removal. Tyjo. Tady to je hodně hustý, že obešel ten na 8. pick takeout do trash a to into the floodmo. Tyjo. Jako lepší je asi ta manově méně náročná věc. Ale jistý si teda úplně nejsem. Tady to je skvělý zase s tím mentorem, že je z toho prostě lightning bolt. No, tady je to dost zajímavý, protože můžu vzít to brew, anebo ten denial, s tím, že a dva lidi teda vzali ty removaly červený, s tím, že nemám tady žádnou karetní výhodu, tak asi tohle bude lepší. No. Protože ten counterspell se nabrat dá i v nějaký jiný podobě, jako je třeba ten Shorab. Ale tu karetní výhodu tam prostě potřebuju, bez toho ten balík nefunguje, nebo tu karetní selekci. Tady vemu to duo, který se zahrát dá, když bych náhodou hrál hodně spelů. Tady nechám soupeřům nějaký špatný karty. Tady ten se tam teoreticky zahrá, to zvoneček na poslední pick. Tahle karta je fakt dobrá, chcete ji hrát prakticky v jakýmkoliv balíku. Aspoň jednu místo první země. A tady v tom modro-červeném to ještě dost dobře funguje s tím, že hrajete ty non-creature spely na ten prowess. Takže paráda. Na poslední pick. Té. Zvláštní, že to nikdo nevzal. V tomhle boostru vemu Brazen Collectora, který zase skvělej dvojdrop, který mimo to, že útočí a blbě se blokuje, že má first strike, tak vám ještě dává manu a můžete pak zase díky tomu soupeře přetlačit nebo získat výhodu, zahrát removal v jednom kole plus nějakou bytost. Takže skvělý. Ta tajda je hrozně pomalá, takže tu v balíku nehraju prakticky nikdy. V té modrý, modro-červený. Tady to duo je určitě hratelný, to je jediná si komonová hratelná bytost, tak nějak, nebo vidra. Plus tohle, jako všechno to je takový, že to hrát nechcete, ale když tak, tak už to Lychel duo je asi nejlepší. Klidně by mohla obejít. Tyjo, tady v tom boostru, vemu takeout do trash, který prostě, i když tohle dává 3 damage do soupeře, kde ten mod hrajete prakticky vždycky, když to nehrajete ve druhém kole nebo na začátku hry, se snažíte to prostě ušetřit na to, aby to dalo ty 3 damage, protože tenhle balík dává ty damage po malých kouskách. Nebo takhle, každý damage dobrý, prostě, který není třeba formou bytosti, že soupeř, i když je schopný stabilizovat, tak pak máte nějakou věc, která do něj střílí. Ale vemu tady ten takeout, protože prostě to dává 3 damage místo 2. No a ten balík vypadá jako zatím fakt dobře. Když tady vyřadím ty věci, které bych vyloženě třeba hrát nechtěl, rozdělím si to tady na removal a bytosti. Bo nějakou takhle interakci. To je vždycky dobrý, rozdělit si to na interakci, bytosti a nějakou karetní selekci nebo něco takového. Tady vemu zase další myšáky, i když je tady Season of Lost nejbrutálnější ráro tady v té edici nebo Mythic. Tahle karta je fakt ukrutná. Jako dokáže to vyhrávat hru tím třetím módem jako na místě, ale dokáže to prostě taky, když soupeř každý obětuje nějaký bytosti, vy si líznete třeba 2 karty za 2 vaše. Soupeř obětuje 3, tak to je prostě tak zvratový efekt, že většinou, když to zahraje, tak pak už tu hru vyhraje. Je tady i ten consume by greed, takže kdo tady draftuje černou, bude hodně spokojený. Já tady vemu další vidry, takže vidry jsou dobrý. Tady budu pokračovat v tom Into the Flood. Floodmo, a tím, že tam mám hodně takhle tý jednomanový interakce, která je karetní nevýhoda, protože soupeř tu věc, pokud to nebyl token, může znova vyložit. Tak je důležitý tam mít nějaký lízání karet. A to teda zatím pořádně nechodilo, což je jedna ze slabin tady toho balíku. Protože pokud to nenaberu, tak ten balík nebude fungovat. Protože sice můžu hrát hodně levných spelů, ale brzy mi dojdou karty a nebudu moc ty spely točit, jako chainovat vlastně, že budu furt hrát nějaký lízání karet, který třeba zahodí země nebo lízne víc karet, abych se prolízal k těm spelům.
Tak to je jedna z možností, jak se může tady ten balík pokazit. Že tam nebude dostatek lízání karet nebo prolizů, aspoň tohohle typu. I když je toho tady hodně, na komonovém slotu jsou vlastně 4 takové efekty, nebo i 5, pokud počítám ten zvoneček, je tam to ta nejlepší, ta Pearl of Wisdom, ta vydří divinace. To jo, nic tady. Tady ta lítačka je moc pomalá. A pak další efekt je tohle, to za manu, ten prolis, který není moc dobrý, dá tremple nějaký bytosti a pak je tam to 5-manový lízání. 3 karet, což se určitě taky zahrát dá, ideálně teda, když máte nějaký takovýhle věci, které dávají manu nebo to zlevňujou. A vypadá to, že někdo další tady určitě draftuje červenou, protože jednak neobešel žádný z těch dvou blesků v tom prvním kole těch 3 manových, nebo v prvním boostru. Je možný, že někdo i draftuje modrou, i když ty karty tady celkem obcházejí. Jako určitě nepůjdu do ničeho jiného, než do té modro-červený. No tak tady vemu modrou kartu, bych náhodou někoho nemotivoval k tomu pokoušet se o tu modrou. Tady vemu counterspell, který je určitě hratelný. I když teda je přes ty dvě modrý, no, což je nepříjemný. Tady vemu to duo, abych měl nějakou další bytost. Když možná převracení tam mám dost, ale tím, že nemám tu karetní výhodu, možná jsem mohl vzít tu Tajdu, ale tohle dělá něco podobného, protože se podíváte na dvě karty a když tam jsou země, tak to dáte pryč aspoň, takže to trošku připraví to draw na další kola. Jako tady to Kindle Spark Duo moc dobrý není, ale tím, že tam budu mít hodně těch jednomanových spelů, tak si myslím, že by to zahrát klidně šlo. Ale nechodí tady to lízání karet, no. Musím nabrat v posledním boostru tak 3 kousky aspoň. Jinak ten balík je v pohodě funkční, už takhle bytosti další nepotřebuju. Removalu mám taky celkem dost, takže vyloženě chybí jenom to lízání karet. To tady nevidím. Tak vemu další vracení. Tady to i když prolízává karty, tak to moc dobrý není. No i když tady v tom balíku, kde je 3x Kindle Spark Duo, který teda v ideálním případě hrát nebudu, ale na tom třetím levelu už tohle střílí za 3. Na tapnutí. Tohle taky je pak mnohem lepší. No, ale asi nepotřebuju. To tady aspoň ten looter, který je naprosto excelentní v každém modrém balíku, ale tady v tom červeném taky, zvlášť když nemáte teda tu karetní výhodu, tak tohle to dokáže aspoň trošku nahradit. Dá se do něj zahodit třeba tohle. Takže nepřijdete o tu kartu, rovnou hrajete tu velkou vidru. Tak to vypadá, že tady budu mít nekonečný počet. Into the Flood. No, jako 5x jsem to ještě nikdy neměl. Tak dobrý uncommon. To je mimo další haul. Jako removalu tady mám fakt dost, ale to lízání karet, to je největší nevýhoda, no, že nemám. To je špatný, no. Tady toho tam kvůli tomu hrát nebudu, protože chci za 4 many 2-4 líznout kartu. Není to, co by ten balík chtěl dělat. Možná budu hrát něco tady toho typu. To tady, ačkoliv jsou obě ty karty dobrý, tak musím vzít tu spirálu, abych měl aspoň něco. Nějaký card draw efekt. No a mám tady 3 piky na to, aby mi přišly 3 vidří divinace, Pearl of Wisdom. Mě zajímá, kolikrát je možný tady to hrát v balíku, aby to nebylo špatný. Podle mě to není špatný nikdy. A s tím, že bych mohl jinak vzít ten zvoneček nebo mají to v domík, tak to vemu. Prostě kvalitní removal je základ. Tak když mluvím o kvalitním removalu, tak jako removalu mám hodně. No. Právě protože se tam hraje takhle ten levný removal, tak jsou hrozně důležitý ty karty, které vám pak doplňují tu ruku. Ale tady už asi žádný další nedostanu. No, jako tím pádem určitě budu hrát málo zemí. Jo, obešly všechny 3 karty, které bych si mohl zahrát. Jako, to je možná, si fakt vemu tady tu karetní selekci, ale to duo stejně si myslím, že vyřadím. Tak tam vemu dalšího vidrýska. Další counterspell. No. Není to úplně ideální.
Tady je málo těch šorapů. Za to duo bych teoreticky zahrát mohl. To je tady další náhodný removal. To mohl bych si zahrát vidru, která aspoň lízne kartu. Ale umírá na ten Wildfire, že to hrát nebudu. No vypadá to, že buď to ten archetyp nebyl úplně otevřený, že to bral ještě někdo další, ale tím pádem jako by neměl se mít já tady šestkrát into the flatmo, anebo se prostě ty karty neotevřely. To se někdy může fakt pokazit tak, že i když jste správně v tom archetypu, jak se prostě neotevřou ty karty, které potřebujete a pak to dopadne takhle. Je sice plno removalu, ale tohle nepotřebuju, protože mám levnější vracení. Counterspell asi hrát si myslím taky nemusím přes dvě modrý. Radši to budu hrát takhle, no. Je dobrý, že tady mám jednoho rekuna, aspoň tady, že můžu zahazovat. Ale jinak... Tyjo. Jako nedopadlo to úplně ideálně. Ten balík. Jako tím, že tam mám hodně těch věcí s tím prowessem, tak si myslím, že ty counterspely nemají až takový význam. Protože všeho se zbavím tím removalem. Spíš potřebuji být nějak na boardu a hrát to ve svým, abych posiloval ty bytosti. Udělám to spíš takhle, abych se měl tu levnější křivku. A když to znamená, že budu muset doufat, že to prostě bude chodit dobře. No, jako bytosti mám dost. No, zkusím to takhle a uvidíme. Uvidíme, protože tam fakt chybí to lízání karet, no. To je první zápas s rukou, která je ideální tím, že je tam ten looter do druhého. To když soupeř nebude mít ve druhém removal, tak už ten jeden útok bude fakt skvělý. Pak tady nějaký náhodný duo. Budu soupeře tady tepat po jedničkách. Mám tady i removal. To tím, že soupeř hraje zelenou, tak jestli k tomu nemá černou, tak by ten looter mohl přežít aspoň jedno kolo. Dostat mě blíž k nějakým spellům. Tohle je celkem nepříjemný. Jo, tady u toho to mám obě bytosti, který to může pokosit. No, budu doufat, že soupeř nemá nějaký fight spell. Protože tady to chci zahrát ve chvíli, kdy budu mít ve hře toho rakuna. Tak radši teďka zahraju to duo. I když mohl jsem zahrát možná toho Brazen Collectora spíš, protože příští kolo mi stejně dá manu. No, nevím. To je zajímavý. Teď se toho kurátora zbavit musím, protože by mi mohl žrát hřbitov a to nechci už jenom kvůli tomu lootrovi. No, tak zahodím to duo, to je jasný. A první into the flatmo ze 6. Já. To je právě tady to úplně skvělý kombo, jako jednomanový removal a pětimanový lízání karet. To je taková klasika. Těžko říct, jestli může mít soupeř nějaký šorap. Tak radši útočit nebudu. Tím rekunem, protože to je zbytečný. Tak přiběhne další bytost. S tím, že tohle určitě zahraju na konci soupeřová.
podle toho, co udělá samozřejmě. No, možná si to spíš budu nechávat na nějaký fight spell jeho, nebo bite spell. Dobře, útočit nebude, já si ten board v klidu tady tvořím, lížu karty, dělám si tady ten threshold. Takže já jsem úplně v klidu, co se týká... nějaký situace na stole. Tady vrátím tu 3-1, teda tu 1-3, předu ty nemůžu útočit. Si můžu soupeři dát rybu, aby se mohl útočit všim. Si myslím, že je dobrý plán. Škoda jsem nevyložil tu mountainu. Nemůžu zahrát teďka tady ty Into the Flood Mo. Kolik jich to dokážu zahrát za jeden zápas, to nevím. A soupeř nic nehraje. Bude asi nějaký removal teďka. Ale to neví, že... tady... budeme všechno na ruce. Že nemám další modrou, no. A tady bylo vidět, že jak se soupeř prostě nezbaví toho lootra, nebo nemá nějaký removal pořádně, ale to on byl teda skřípnutý na té maně, ale ten removal stejně neměl, takže tak se tenhle formát hrát nedá, no. Bez removalu. Proto je i skvělý ten Into the Flood, že to removal za jednu modrou proti těm bytostem, který jsou prostě velký v té zelený. Dost často je třeba nesestřelí už nějaký blesk, ale tohle, tu soupeřovi investici tý many, prostě za manu, zvrátíte na to jedno kolo. Takže skvělý. Je tady další kolo a mám 1-0 s balíkem, kde mám 6x Into the Flood Mo. Tuhle ruku nechám, protože tady ten Wildfire, či pokud soupeř bude mít nějaký agresivní úvod, tak to dokážu zvrátit tady tím, ale hraje RGčko, takže nevypadá úplně dobře. Doufám, že nedá něco se 4 dozadu. Tady v tom kole. Jako tohle určitě nechci střílet tím bleskem, když můžu soupeři s tím vzít víc věcí najednou. Mohl by tam dát dvou manovky nějaký. Pomalu bych potřeboval nějakou bytost. Tady to zahraju, by jsem se náhodou lísnul zvoneček, tak aby jsem ho mohl vyložit. To je jako nevýhoda toho vracení, mimo to, že potřebujete k tomu i lízání karet. Tak když nemáte ve hře bytost, která by dávala soupeři damage, zatímco on se tam vykládá znova ty svoje věci, tak to není moc dobrý. A jako stačí jedna bytost, touhle rukou to bude úplně v pohodě. To super zahrál hodně podezřel, kdyby to zahrál opačně, tak už by tam měl žetonek. Kolízání karet přišlo, ale... tenhle je dost velký.
No, to RGčko je nepříjemný matchup, no, bo to je nepříjemný tím, že nemám žádnou bytost. No, tohle soupeři zase vrátím. Přebudu hrát. Takže budu hrát tu spirálu ideálně. Tohle je dobrý. Je dobrý, že tam mám ten čorap, takže dost velká pravděpodobnost, že příští kolo se tu spirálu zahraju. Zrovna si soupeř zahraje dvě věci, nebo dá tu pětimanovku. To by byl asi ideální případ, protože bych mohl zamknul tou spirálou. No, to bude. To je zajímavý. No, potřebuju se zbavit obou těch dvou věcí tady tím. Tak to udělám takhle. Vrátím soupeři do ruky lízání karet. Teď to musí nabíjet znova. A je tu rybu hnedka poklidím a pořád ještě budu mít čorap na ten. Na ten soupeřův removal, takže celkem dobrý, no. Nebo dobrý, no, jako moc dobrý to není, protože potřebuji fakt nějaký další bytosti, ale příští kolo už si líznu tou spirálou. Soupeř může zahrát jenom dvě věci a chce lízání karet, no, ale to si myslím, že pro něj je určitě lepší být na boardu, protože tu late game stejně prohraje, těch karet tam mám víc já. Tohle znamená další damage. A tady to je jako strašná výhoda to fakt toho zvonečku, že to je zem, která posiluje bytosti a má vlastně cyklování v pozdější fázi hry. Tohle je nepříjemný, že dělá tu vigilance. No, budu potřebovat něco líznout. Daleko lízání karet už jsem si zahrál obě, který mám v balíku. Tě otázka, jestli tam toho krabíka dát. Nebo ještě kolo počkat. No, asi už ho tam pošlu teďka, abych nedostal tolik damage. A budu doufat, že si líznu něco normálního. A toho kraba pošlu, protože tamhle ty by příští kolo běželi za hodně. Jasný. To škoda tady toho. No, a tady právě ten balík, když takhle dojede a není tam to card draw, tak je to blbý, no. No zároveň i tím, že jsem neměl tu bytost na začátku, jako ta úvodní ruka asi nebyla moc dobrá. No, tady to modro-červená se z toho to dokáže většinou docela dobře vylízat, protože tam má hodně lízání karet, ale když v tom balíku není, tak prostě nic nepomůže. No a pak to vypadá takhle a no, nedá se. Další zápas, zatím mám 1-1. Do balíku jsem místo jedné země předal Lychel Duo. Tím, že tam mám fakt málo lízání karet a tý karetní selekce, tak tady to bude aspoň další věc, která může útočit a těžit z těch Into the Flood Mall.
To mi přišlo oboje lízání karet, který mám v balíku. No. Wildfire, škoda, jsem teda soupeři nechal, zabil to duo. Protože tady tím bych to smetl v pohodě. No, čekám tam nějaký removal, tak je otázka, asi stejně dám to light shell duo. A tady to pak můžu vyložit ještě s něčím. V dalším kole třeba zahrát tu pyroklazmu. Pak přiložit toho kolektora. Soupeř bude mít nějaký removal, s tím počítám. To je v pohodě. No a jenom teda otázka, jestli soupeři dávat kartu, ale myslím si, že se to vyplatí, abych se zbavil i ty 1/3. Soupeř tam neměl ty life gain synergie. A vyložím kolektora a příští kolo, když to bude dobře, tak dám mentora a zahraju tu spirálu. Jsem zvědavý, jestli to soupeř blokne oběma. Nebloknou. No a ten králík mi asi nevadí. 3 ostrovy, jasně. No, už tam žádný další prolist nemám. To jsem odkázaný na vršek balíčku. A tohle soupeři vrátím, aby se mohl útočit, protože fakt potřebuji dávat nějaký damage. Je to o tom, abych každý kolo líznul nějaký spell. A docela dobrý by byl. Byla ta vidra s flashbackem. Nevím, jestli ho ustřílim po jedničkách tady. Into the Flood mám proti té patrole. Tomu Rabbitovi úplně ideální není. No. Musím vracet tu patrolu, abych vůbec přežil.
Tím pádem tady mentor musí příští kolo dát 12 damage. To teda nevím, jestli se mu povede. No, i když teoreticky. No, tohle je přesně o tom, že prostě mám vždycky ten mana flat a tím, že tam je způsobený tím, že tam nemám dostatek lízání karet v tom balíku. No. Tak to je tady krásná ukázka toho, té nefunkčnosti tady toho archetypu. Tady je další kolo. Zatím 1-2. Tady s tím ultra modročerveným balíkem, který má velkou nevýhodu v tom, že nemá karetní výhodu. Pořádně. Jsou tam jenom dva spely, které lížou karty, což je fakt strašně málo. Trochu jsem ten balík upravil, vyřadil jsem nějaký Into the Flood a přidal jsem tam nějaký náhodný bytosti. Takže tenhle balík fakt jako potřebuje soupeře nějak zabít a mít tam nějaký hrozby, jak tady není to lízání karet. No. A tady nemá cenu nic vracet. Jo, přidal jsem tam nějaký counterspely, který chodí poctivě. Je teda otázka, jestli vůbec tady to hrát. No, myslím si, že to je zbytečný, protože radši zruším nějakou větší bytost, kterou teďka soupeř zahraje. Co to je? Jedna trojka dost nepříjemná. Když teď to vypadá, že by jsem si mohl zaútočit. Tohle prostě mi vadí. A hlavně chci zahrát to Otrbol Antics. Tak proto chci udělat místo tomu kolektorovi. To už ono není zle, je to radši zahodím ten counterspell. Příští kolo můžu zahrát obě ty kouzla. A zase se projet. Záleží teda, jestli soupeř pojede tím sentinelem. Což si myslím, že by asi neměl, pokud nebude mít nějaký dobrý follow-up. No, teď to je zajímavý. Že můžu vracet něco do ruky. Hrát čorap, případně můžu zahrát tu vidru. A uvidím, co soupeř provede. Zbavím se té nepříjemné 1-3. Tady si to, co líznu, to zahodím, protože to jo. Tak to je teď otázka. Se radši zahraju tohle duo, protože je lepší do obrany. Ten ostrov si tam nechám, abych mohl příští kolo zahrát obě tady ty karty, plus jednu slíznutím lutrem. Ty soupeř teďka útočit moc nemůže, a když bude blokovat, tak tady mám toho krabíka plus vracení, takže se zbavím 3 blokerů v tomhle kole. No, to je otázka. Jak to provedu?
No, asi pošlu všechno prostě. Že vrátím. Vrátím tohodle. Tapnu dvě věci, které můžou blokovat. Dobře toho kolektora a pojedu. Ještě si líznu a uvidím, co to bude hora. Tak ta není moc dobrá, ale nevadí. Blokovat nebudu, že tohle je lepší do útoku určitě. Bylo dobrý draw. Posílím, určitě to zahodím, to ten rakun se kombí a jako soupeř by musel čam blokovat a stejně by mu to nevyšlo, takže dobrý. Tady další zápas, už jsem srovnal skóre na 2-2, tuhle ruku nechávám, přidal jsem do balíku tady ty horší, pomalejší věci, a tím, že tam nemám prostě lízání karet, tak tohle aspoň jednu kartu přinese, tohle dělá surveil, to jo, sakryš, super, bude mi dost našláplý, jako výhoda je, že ten equipment můžu soupeři vrátit do ruky, takže to nebude nic dělat, ale jako zas mu dám rybu, no, ale nejdřív chci, aby tam soupeř investoval nějakou manu do toho, než tady to zahraju. Další čtyřmanovka. Nic moc. Si myslím, že to zahraju takhle, abych se úplně zpomalil, neměl to na co equipnout, protože mám tam další tady to vracení, takže to je v pohodě. Aspoň budu moct zahrát tady nějakou parádní bytost. No, tím, že tady mám furt co hrát, tak zahraju radši to duo. Může i dobře útočit do té 3-2, teda 4-3, přezahraju k tomu nějaký spell. No, jako s counterspellama, tady tahle vidra není moc dobrý kombo. Uvidím, jestli si soupeř dá double strike. Nebo ne? Takže jako pokud to udělá, no, tady to se určitě chce, aby přežilo. No víc se bude soupeři hůř útočit. Já to asi prostě nezahraju. Pokud nechce rušit svoje kouzla, to tady bych teoreticky mohl dát tu 2-5. Tady to si budu šetřit spíš na další kolo, aby mohli všichni útočit, když si líznu nějaký spell. A tohle může teoreticky nabrat příští kolo threshold. Tady to by jednu kartu odebral, takže už bych to nenabral. Přesli si líznu jakýkoliv, prakticky cokoliv, jakýkoliv non-creature spell, tak budu mít threshold tady. I když ten threshold si vlastně udělám tím surveilem, takže to je v pohodě. Jestli dá soupeř double strike, tak si myslím, že to podskočím. Čiže kdyby mu dal ještě scales of shale, tak takhle aspoň dostanu mín damage, mín si přidám. Protože na first strike ten token zabije a už mi nedá ten zbytek, takže jasný, takže 6 životů dobrých.
Si myslím, to se i vyplatí zahrát tu spirálu s tou myší, s tou rybkou. No, i když soupeř může poslat něco s double strikem a hejstem, tak stejně prostě půjdu do tlaku a když si líznu nějaký vracení, a je, no tak tohle je teda hodně nepříjemný. A naštěstí soupeř tam nemá zatím nic, co by mu zabezpečilo, že tohle něco sejme. No a dá to jenom -3, -3, takže dobrý. Sice to pojede teďka za hodně. No a je otázka, jestli v upkeepu dělá ten survival. Přestačí se zbavit té rybky. Zbavit se rybky a vyhraju. Tohle? Tohle to úplně neřeší, ale aspoň jsou to dvě karty. A pořád nějaká další šance na to, že si líznu removal. Uvidíme, co přinese. Tak jo. Tak to bylo zrovna pohodě a Into the Floodmo tu hru ukončí. Je tady další kolo, už mám 3-2 dokonce, tady s tím balíkem tohle ruku nechávám, jednu červenou manu od toho, aby byla úplně ultimátní, ještě jsem na draw, takže si myslím, že v pohodě, jinak tady budu šaškovat s 1-1 právě za dvě many, což není ideální poměr, ale tak uvidíme, no. Jako s tou červenou, když se soupeř nezbaví mentora, kterýho teda budu hrát až ve třetím kole. Protože nejdřív zahraju ten takeout do trash na nějakou bytost, abych tady fakt využil tu manu, kterou mi to zlevní. Tady toho se zbavím asi hnedka. Aby soupeř neměl nějaký trik. Příští kolo zahraju tady ty dvě karty, abych tady s tím měl vyprodukovanou manu. V dalším kole ideálně flashback tady toho. Jako když mám ten counterspell, tak chci být určitě proaktivní a i když mám ten shore up, tak prostě musím zahrát tady to, abych měl něco na boardu, jako jezdit 1-1 nemá smysl. A jestli soupeř neudělá v tomhle konkrétním kole něco, co mě zbaví těch bytostí, tak pak už tady mám to vracení counterspell a už by to mělo být na dobré cestě. Tě otázka, jestli hrát dva spely nebo jeden. No, zahrnu to takhle, tím, že nemám tři modrý, tak bych zahrál stejně jenom tohle plus pak nějaký vracení, nebo měl shore up, ale furt takhle vylepšuju ten board, tohle nic nedělá. No, teďka už je to větší, to jo. No, tak tohle je větší. Jako jedna modrá by to teďka dost vylepšila tu ruku, protože bych měl tady i tady to. A furt si myslím, že můžu zahrát dvě vidry a poslat to prostě. Myslím, že příští kolo budu mít další dobrý útok, všechno budou 3-3, nebo respektive tohle, ty větší budou 4-4. Protože kdyby teďka soupeř měl cokoliv, tak zabije maximálně jednu bytost, si myslím. Jako nejhorší by bylo to vracení dvou věcí do ruky. Jak vrátí sobě něco a mě. To je to, co mě dokáže nejvíc vytrestat. Přesně tohle. Dal jsem málo damage, plus se zbavil mojí velké bytosti, ale stejně nechávat se na ten čorap si myslím, že by nebylo prostě na místě. Ještě se dá něco většího, jak mu to aspoň budu moct vrátit.
Ale soupeři vrátím, aby se mohl útočit. Myslím si, že blokovat nebude, a i pokud jo, tak... Je už škoda, že to dám jenom za 11 takhle. Se radši nechám tady na to, abych to v příštím kole zahrál. Měl jsem další dobrý útok. Tak soupeř už neměl nic dalšího, takže tady prowess beatdown stačil. To je právě hrozná síla toho mentora, jako když to je dvojdrop, který každý kolo vám dá třeba dvě many, tak je to úplně ultimátní. Tady další zápas, mám 4-2 tady s tou parádou. Modro-červenou ruku nechávám, je tady dobrý ostrov, kolektor do druhého. Bych mohl někde i seslat rozumně tu mind spirálu, hlavně take out do trash tady s jediným rakunem v mém balíku. Krásný kombíčko. Tak snad mi přežije, to by bylo dobrý. Sledá soupeř nějaký dvojdrop, tak tohle určitě zahraju. Hej. Akšora by bylo dobrý draw. Jako příští kolo můžu zahrát tu Mind Spirálu, což mě určitě skvěle nakopne. Doufám, že soupeř zahraje nějaký trojdrop, který budu moc svěsit, jo, tak to je více barva. Ale teda otázka, co budu zahazovat do toho take out the trash? Protože tu mountainu se mi moc nechce, protože když bych si nelíznul další zem, tak to nesešlu. Možná to into the flood mob, protože shorab tam další nemám. A zahodit něco chci. O, tak to ani... To je možná tu spirálu hrát nemusím teďka. O, i když tady k tomu ani nezahraju ten flashback. O, takže tu spirálu zahraju. Teď mám nějaký další karty. Další tady útok prowess agra. Tak to má být. Na příští kole můžu zahrát obě tady ty věci plus take out the trash. Škoda, že nemám víc modrých, no. Když zautočím, tak si myslím, že soupeř to neblokne. A tady toho se zbavit potřebuju. No. Teda otázka, jestli si nechávat ten showrap, anebo radši zahrát, využít tu manu. To radši využiju manu. A vyložit další bytost. Protože kdyby měl teďka removal, tak mi až tak nevadí, že něco svěsí. No, uvidíme. No, teďka už nemám žádný dobrý útok. Určitě zahraju to Into the Flood Mob. Friend. No. To je určitě zajímavý.
Budu hrát, tak si myslím, že soupeř nemá šora. Jako nemá žádný dobrý blok. A tohle se chci zbavit. Zahraju ten takeout do trash, si myslím. Protože se chci zbavit toho Wildfireu. Ten asi moc dobrý nebude tady v té hře. No, myška dobrá, nebo teda vidra. Tak snad soupeř nemá nějaký plošňák. Jako nejhorší by bylo, kdyby zahrál Vrena plus removal v tomhle kole samozřejmě. To by bylo fakt zlý, ale jestli nezahraje removal, tak si myslím, že to je celkem v pohodě. Teď je otázka. No, asi to musím udělat. Kdyby si má soupeř removal, tak stejně by se musel zbavit tohodle, nebo respektive tohle by mu zabilo toho Vrena, takže v klidu. Tady další kolo, mám 5-1, no 5-2, teda. A ruka, kterou nechávám, protože tady rušení a je tady krabík, který ho dokážu vyexpit nebo zlevnit. A tu modrou budu potřebovat, ale soupeř evidentně chce dávat damage, takže doufám, že nedá. Jo, už jsem čekal, že bude spíš teda v černo-červený. Tak to jsem zvědavý, co tam naběhne teďka. Nic, jo. To je dost zajímavý, to se divím, že to hrál na té jedné maně. V prvním kole jako jezdí to za dva, každopádně to určitě, ale by to mohl zahrát za tři, ale jako předpokládám, že tam má teda víc těch trojmanovek, který na to může navázat a aspoň takhle mi dává damage. Jo, tak proto. To smysl dává. A vidrýsek je tady. Za chvíli začne peklo. To je nějaká více barva podezřelá. Ale tohle asi blokovat nebudu, si myslím. To je zbytečný, protože na to budu mít pak 2-2, když si líznu zemi. Doufám, že tam nebude další Warlock. Soupeř by mohl mít nějaký removal. Tím, že tohle kolo chce zahrát tu 2-5, tak nebudu hrát tohle za hřbitová. Že chci zahrát někdy rychle toho krabíka. Jestli slíznu zemi, tak ho v příštím kole už zahraju. Jestli má soupeř removal, samozřejmě může zahrát na tady toho. Jako jsem celkem pod tlakem. Jestli bude každý kolo lízat zemi. No, padá to. Se tady vrhnu do útoku.
že co s tím jinýho. Jestli soupeřova nejlepší play byl tady ten borec, tak když ho zahraji v příštím, tak zase mu ho vrátím. No spíš už teda budu mít na toho kraba. Jako jestli ho zase vyloží, tak je to úplná, úplná nádhera. Mhm. No. Je plno možností, co udělat. K tomu to můžu vrátit. A jet za hodně. Jet za 12. To bude asi nejlepší, si myslím. Před příští kolo se zbavím dvou blokerů tím krabem. No, a už je to. Už je to celkem blízko. Tu zemi si nechám, kdyby jsem si líznul ten prolist červený, jak musím zahodit kartu. Na toho kraba zahraju za dvě, takže to je v pohodě. Tak snad soupeř zase vyloží tu 3-5 a bude hotovo. Ale určitě může udělat něco lepšího. No. Tohle mi to kazí. A to je blbý, že si soupeř přidá ty životy. Že krabík to nezachraňuje, když mu tapnu dvě věci, tak má pořád jednoho blokera. A navíc je na pěti. A hrát tu spirálu s nějakým tapováním by taky nestačilo. No, ale soupeř může tady skoro umlátit tím přidáváním životů. Třeba ten karotkejk bude šetřit do dalšího kola, aby to měl spolu s tím mentorem. A to by bylo hodně troufalý. Jasně. Jenom teda otázka, jestli nechám soupeře zaútočit tím klerikem, protože když vyloží zemi a přidá si život, tak prohraju. A zase tady to se zbaví těch dvou blokerů a už bych to mohl nějak uhrát, no. Teď nevím, jestli mi soupeř dal damage v tomhle kole. Myslím, že ne. Jestli soupeř pojede. No, asi to musím zkusit, že ho zabiju. Přesně nepřiloží další bytost. Tak dám krabíka. Mělo by to stačit. No, jako jestli má removal, tak to samozřejmě stačit nebude. A co jiného s tím? Já jsem v upkeepu dělal ten surveil určitě, aby jsem se mohl líznout nějaký counterspell. A když shorab už jsem zahrál, takže spíš mohl jsem si líznout removal.
Měl soupeř nějaký předávání životu ve formě Solar Blastu, tak stejně takhle by mi to mělo vyjít. Tak uvidíme, no. A jako si má nějaký removal normální, co zabije 5-5, tak mi to nevyjde. A tím... To jo. Jsem čekal, že něco mít bude. Je tady poslední kolo, dokázal jsem to vytáhnout na 6-2, potom co jsem ten balík trošku upravil. Tak snad to bude fungovat. Tady se najdu ostrov a podle toho, co soupeř udělá, tak buď to vyložím lootra, anebo si nechám na ten counter spell. No, tím, že soupeř nic neudělal, tak taky nic dělat nebudu. Při úplně to nejhorší, co by se mohlo stát, takže bych dal lootra a soupeř by měl removal. To tenhle je sice dost špatný, ale nemám co dělat, tak to zruším. No a tady další prowess agro. Bude dost záležet na tom, jestli soupeř bude mít removal na toho mentora. Tak měl saber, no. Bylo zahraný z mojí strany dobře. Tady to zahraju. Tím, že soupeř nedal žádnou bytost. Tak... Jako nejhorší bude, když to bude, když dá nějakou velkou bytost teďka, na kterou nebude stačit ten takeout do trash, ale jako můžu se s ní vyměnit i v kombatu díky tomu brew. Tady to pošlu. Tady soupeř asi blokovat nebude, si myslím. Je otázka, za kolik mu to chci dát teďka. Si jenom takhle za 5, protože tady mám skvělou play v podobě toho lootra. No, soupeř se poléčil, nic neudělal, takže myslím, že klidně můžu ztratit 3 životy. Teď můžu napálit 2 blesky do toho mentora. S tím, že jestli soupeř bude mít nějakou obranu, tak to bude nepříjemný. A tak co jinýho? Můžu zahrát tohle. Evidentně něco má, doufám, že to je removal. Jestli to bude nějaká Scales of Shale, nebo ten bílej combat trick, jak dává Indestructible, tak to bude dost nepříjemný. Cramp and get it. Tak si myslím, že vyměnit vidru za 6 damage. Super, bude na 8. No jako kdyby měl nějaký removal, tak je to fakt špatný. Radši pošlu jenom toho lootra. Že ty vidry můžu furt měnit tady s tím, když to na ně zahraju. Třeba si líznu. Jaký vracení. Příští kolo už budu mít threshold, ale to asi jako takovou roli nehraje. Jestli zase soupeř nic neudělá.
To jsem teda se nezatapoval úplně ideálně. No nic, to se dá dělat. Pošlu lutra, tady to si nechám, abych měl na obranu. Třeba mít z tohohle jedna jedničku nebo dát soupeři kartu. No. To je otázka. No, příští kolo už budu mít docela dobrý útok, protože mi nebude vadit ani combat trick tolik. Se můžu líznout nějaký vracení do ruky. A soupeř nic nemá, tak to je v klidu. Jestli teďka teda nezahraje něco velkýho. Tak. Přesně tohle jsem potřeboval. Jako asi jsem mohl zahrát tohle. Přemýšlím, jestli má soupeř jeden removal, jestli to něco udělá. 3, 6, 10. No, by mělo stačit, ať má soupeř cokoliv. No, jako přišlo mu dost zemí, ale dá se. No, takže to nakonec s tím balíkem, jak to vypadalo blbě, tak na začátku, tak co jsem udělal drobný úpravy v tom buildu, tak jsem to dokázal na 7 výher a 2 prohry, takže další trofej s modro-červenou. Co se týká toho draftu, tak tam to si myslím bylo celkem v pořádku, až na to, že tam nechodili prostě to lízání karet. A asi jsem se moc nechal uníst s tím Into the Flood, a 6 kopií je fakt až příliš, když v tom balíku není dost lízání karet. Jako kdybych tam měl ještě nějakou mind spirálu nebo ty vydří divinace, tak tohle je fakt skvělý. Ale tím, že prostě tohle zahraju a nemám jak doplnit ty karty a využít to tempo, tak to úplně dobrý prostě vždycky není. Samozřejmě je to dobrý, čím víc máte bytostí z prowess, jako jsou tyhle, tak tím to je lepší, no. Ale jinak tomu balíku fakt chybělo lízání karet a byl by úplně ukrutnej. Takhle byl prostě dobrý, jako uměl přijít, že to bylo fakt slušný, když přišlo aspoň ta spirála nebo tohle, tak to bylo někdy i hratelný, ale jako ideální to samozřejmě nebylo. To hlízání karet není to o tom, že máte 2 nebo 3 s tím lutrem, dejme tomu, ale chce jich to mít prostě třeba 6 aspoň. Takže jsem byl na polovině a bylo to vidět v těch hrách, že tam docházel ten dech. Prostě už bylo jasný, že nemůžu vyhrát. Z toho důvodu jsem i vyřadil ty dua, protože bez hodně lízání karet prostě dobrý není. Tam pak stojí a střílí za jedna za kolo. Ale tady jako stejně si myslím, že v pořádku nehrát tohle, protože to je prostě špatný lízání karet. Tohle je taky dost hrozný, takže si myslím, že to bylo z toho, co jsem nabral, takže to bylo v pořádku postavený. Ten Wildfire je taky super. Když tam mají ty vaše věci prowess, tak to fakt vždycky uděláte, aby vám přežili a můžete mít dost dobrý útok. A jinak prostě taková klasika, no, brát removal, brát nějaký vydří dvojdropy, který teďka jsem teda nezužitkoval, protože tam nebyla ta vydří divinace, která se dívá na to, jestli máte konkrétně tu otrbitost. Ale to nevadí, ale to je dobrý samo o sobě. Zvlášť, když je to s tím mentorem, tak se s tím dá krásně pracovat a dát to nějak rozumně do hry, prostě ve čtvrtém kole mít obě tady ty bytosti, nebo tohle hrát už za manu, tak to je pak podstatně lepší, případně ten flashback za 3. Jako chtělo to i nějaký další shore-up, tím, že tam byly takhle ty bytosti, co jdou do toho kombatu menší, tak by tam byla nějaká myška takováhle, případně na toho lootera, nebo tady toho, což byly důležitý bytosti. A tak, no, zařadil jsem i tohle, což je prostě velká bytost v balíku, který nemá tu tolik té karetní výhody, tak a nedokáže pak třeba dělat pořád tady z těch velkých bytostí, tak tohle se hodí. Tady to moc dobrý není. A tady to je taky v pohodě. Takže tak, modro-červená, do který jsem se snažil nacpat
tak nějak, což dělám vždycky, když je to otevřený, tak to beru, protože je dost velká šance, že to moc dalších lidí brát nebude a mám s tím tak dobrý výsledky, že dokud to lidi nezačnou brát, což si myslím, že před koncem formátu asi už nezačnou, tak to modrý agro s červenou nebo s černou prostě za mě je určitě dobrá volba a teďka je i vhodná příležitost na to se třeba dát tomu šanci, pokud jste to ještě nedraftovali, vyzkoušet si to, naučit se tady ten archetyp, protože je možný, že třeba v nějakých dalších edicích bude něco podobného, takového trochu netradičního, tak je dobrý mít s tím nějakou zkušenost. Natočil jsem tady k té modro-červený i návod, jak to draftovat, jak to hrát, takže můžete se podívat i tady na mém kanále. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte si odběr, pokud jste dokoukali až sem. Jestli jste sem dokoukali, tak děkuju. Napište do komentáře, případně co byste udělali jinak. Můžeme debatovat, což určitě uvítám a budu se těšit u dalšího videa.